Zkus. Můžu to šnipnout. Když se kácí pes letají řízky, tak si říká. Dan Nekonečný, když ten jako je zábavný, tohle je taky zábavný. Takže budu mrtvej potom. Jo? Já si myslím, že jediná cesta, jak to celý vyřešit, je prostě legalizovat všechny drogy. A ty měl bych nějaký dobrý model a dal bych si to snímat. Proč by ses chtěl přestěhovat do Brna? Panebože, proč zrovna do Brna? Adam Svatoš, Kato, Dev, člen Chaosu, Rigor Mortis, Prago Union. Já tě vítám, pro mě velkou ctí, že seš tady. Jak se máš? A moje obligátní otázka, jak seš na tom s alkoholem? No, já děkuju za pozvání. Mám se jakž tak, aby to. A s alkoholem jsem na tom momentálně se střízlil, páč je 12 poledne, ale jinak jsme kamarádi. Jste kamarádi, výborně, to mi taky. Takže já ti rovnou tady uvítám u nás a dám ti, dám ti rum, je to Diktador, dáme si panáka takhle na rozjezd a čau, tím, že tě tady vítám ještě jednou. Diktador XO, já ti ještě vysvětlím, o co dneska půjde. Máme těch panáků tady 7 různých druhů, jsou to vlastně kluci z Drumroomu, kteří dělají takhle miniaturky, aby člověk nemusel kupovat celou lahev, tak vždycky tu velkou lahev takhle rozlejou do panáku, do degustačních sad, takže dneska budeš moc degustovat, je to takový jako... Samý rumy. Ne, bude tam 3 rumy, 2 whisky a 1 gin a ten je takový jako prvý ten gin, jo? Takže kdybys chtěl pak jakoukoliv brzu, tak samozřejmě řekni a vůbec není problém. Tak, já bych se chtěl vrátit úplně nějak na začátek, já vím, že se o tom bojím hodně, ale přece jenom ty seš i první rap, který já jsem zaregistroval tehdy ještě jako hodně na základní škole. A jaký byly 90. a hip-hop v Čechách, jestli to vůbec jako se dá nazvat, že to existovalo nějak takhle, jak na to vzpomínáš? Jako vzpomínám na to hezky, tak bylo to dětství moje nebo mládí, ale ono tady nebylo moc těch lidí, kteří by to poslouchali, tak ve své době to v Praze bylo takových 40 lidí, kteří se scházeli vždycky na těch mejdanech jednou za půl roku v Alterně Komotovce. A takže se všichni znali a bylo to takové objevování, no, bylo to dobrodružný. A vždycky, když někdo jel do Německa, tak všichni mu řekli, co mají už na kazetách, aby nekoupil něco, co už všichni mají, a koupil něco, co ještě nikdo nemá, aby si to všichni ostatní pak mohli nahrát. Já jsem měl takhle třeba od Oriona všechny své kazety nahrané. To je naprosto skvělý. To si pamatuju ještě taky, že v Seznamy, a když se jezdívalo, tak se sbíralo. Hele, ty jsi říkal, že považuješ za bot 0, první 2, Dema PSH a VVV, že manželé tehdy netušili, že dělá nějaký rap. A vnímal si tehdy nějakou rivalitu, třeba jako potom byla B-barák, Bumbeb, že tohleto, nebo tehdy to neexistovalo nic takového, vzhledem k té velikosti té scény, to asi nebyla. Vidět. Nebylo, no, jenom až potom, jakoby, když jakoby jsme vydali s Chaosem první desku, a vlastně to takým způsobem uspělo, jak to uspělo, což nikdo nečekal, tak začalo jakoby tam být nějaký pnutí a už taky dávno za náma. Myslíš, že to byl jako úspěch, že jim vadil, že najednou jste jako vystřelili vlastně takhle, dá se říct mainstreamově tehdy? Možná trochu jim připadalo, že to měli být oni. Jo, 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 jo. Ale Bůh ví, jakoby, čím to bylo, no, a každopádně už dneska by, kdyby se to opakovalo, tak podle mě by ani oni nebyli tak striktní, jak byli tenkrát. Tak tehdy jsem to. Tehdy jsem vůbec muzika brala mnohem víc jako vážně, že? No, jasně. To. Tady teď tě čeká kouřová whisky, Arbeck, je to Eily. Znám. Na zdraví. Mám rád, já jsem já taky. Whiskový. Já taky. Tak to tě potěším, že je tu ještě jedna. ještě když zůstaneme u Chaosu, říkal jsi, že reunion Chaosu je možné, jenom pokud půjde Fugas na léčení. Jak je na tom teda, protože vy jste měli, že jo? Udělali jste pár písniček nebo písničku, a jak to vypadá s reunionem Chaosu teď? Ten reunion byl takový na koncerty, byl předem jako plánovaný, jako omezený, protože vlastně původně jsem říkal, že dělám něco nového s klukama, jenom když prostě nějaký kreativní impuls přijde od nich, protože mě to nebylo vlastně dělat celý kreativního. Takže vlastně tady to nesplňovalo ani tehdy, ale jako říkal jsem, že klidně tady toho slevím, když se půjde Fugas
léčit a šel asi na týden. Ale snaha se cení, veď, jako. Takže a teď vlastně těžko ho dohnat, on bydlí někde v Děčíně, nikdo o něm nic neví. Lidi z Děčína jsem tam vyprávěl, že ho potkali někde v hospodě a tak. Obávám se, že za chvilku bude mít facebookovou stránku, potkal jsem Fugaze, jako má. Jako má mazací tramvaj v Praze. Taky nebo ten Tyler Dunn. Jo, tam Tyler Dunn, jasně, no. takže takhle, no, ale ty jsi mi říkal, než jsme začali, že teď máš novinku a že, bude, že jsi jako obnovil jeden svůj starý projekt a to je Rigor Mortis. No, po 26 letech nová deska bude. Což je neskutečný, no, tam nám něco pověst, to jsem takový nadšený. No, jmenuje se to Pohřební hlídka a je to taký tenkrát, jak ten starý Rigor byl v takový zevnitřní debky, tak tohle bude zvenčí. A já jsem jakoby vždycky říkal, že druhý Rigor nebude, pač už se nikdy doufám nebudu cítit, tak jako když jsem dělal ten první. Ale pak jsem vlastně zjistil, že se na to dá podívat i jinak. A takže to vyjde na ty nikdy přelom duben květen. A tematicky to bude to, protože Rigor byl temnej, že jo? Bude to z tohohle mikrosvěta, taky jako smrtka. No. Víceméně tam hraju na smrtku v těch písničkách a různě se dívám na tady problematiky z různých stran. Vlastně. Super, dáme si panáka, to je nám to hezky utíká. Teď tě čeká gin takovej, který je moc dobrý, já mám rád. Ty říkáš, že je nebezpečný? On je takový, že trošku zamíchá těma kartama v rámci toho line-upu tohohle. Hebra je, když hrajou PSH a Prago a mezi to dáš Evu Farnou, tak tohle je Eva Farna. Super. Která je trošku jako, no počkej, možná tohle bude Dan Nekonečný, když ten je jako zábavný, tohle je taky zábavný. Takže budu mrtvý potom, jo? Ne, to ještě zaživa, ale možná zapálíš ananas tady jako za chvilku, takže to bude. Dana je škoda. Dana je velká škoda, to s tebou souhlasím. Mně se hrozně líbilo, ty jsi někde říkal, že tvým cílem v tvých textech a vlastně v tvý výpovědní hodnotě je nějaká určitá nadčasovost. Že seš nerad konkrétní typu, jako když byl Paroubek, tak pojďme všichni do Paroubka, protože že ta věc umře s tím člověkem. Že? Myslíš, že se ti to daří, tahle ta nadčasovost? Já doufám, jakoby, snažím se o to, tak samozřejmě doufám, že jo, ale to ukáže až čas, jestli to je nad ním. Nevím, já jsem vždycky říkal, že prostě vlastně bych od té doby, co je Prago, že prostě mám takovou vizi, že si můžeš dát ty Prago desky do knihovny mezi knížky a kdykoliv se k ním vrátíš, tak ti to vždycky něco dá, a že to nikdy prostě nebude mimo. Což tohle je jedna z cest, kterou jsem identifikoval, nebo z atributů, který to musí mít, aby to takhle bylo. Jako to, že prostě nemůžeš prostě říct, nevím co, jsem zhulený jak Pavlásek, protože prostě za pár let nebude nikdo vědět, kdo byl Pavlásek, jakoby, a nikdo nebude chápat ten for, takže vlastně to je jako jedna z těch věcí, ale těch atributů je tam jako mnohem víc. Hele, ty jsi obecně, já si myslím, že na scéně jsi známý, že tím, že vlastně máš jedny z nejsložitějších textů a zároveň, že umíš s tou češtinou dobře pracovat. Jakože říkají veršo, ta wordplay je vlastně velice signifikantní. Co ty bys řekl, já vím, že jsi říkal, že oblíbenou skladbu nemáš, že to, jak se hrozně blbě, všechny ty věci člověk dělá s tím, aby byly co nejlepší, ale čím bys charakterizoval Prago teď? Kdyby se někdo zeptal, hele, pust mi Prago, co bys mu pustil? Jednu písničku? Nebo desku, nebo nějak, jednu desku nebo písničku. No, tak jakoby mezi lidma je furt jakoby etalonem ten verbální atentát, tak bych asi pustil verbální atentát, protože vím, že to lidi jako baví, ale bych jako, nevím, čeče, desku. Takový pohovor do korporátu, viď? Jak by ses, kde se vidíš za 10 let a jak by ses popsal, trošku mi to přijde tato otázka teď, ale jenom mi to přišlo, jestli máš něco jako signifikantního ten verbální. Možná můžu říct, jakoby, že mám jednu, nebo jednu, určitě, když by ses mě zeptal jednu pecku, kterou bych pustil za všechny, tak to vím možná. No. A to je Kdo z koho z alba Vážná hudba z roku 2013. Určitě teda asi nevíš, to pokládám, teď se nechal, že, teď se ale tam jako mám z toho radost, že se mi podařilo prostě jakoby zpracovat téma, který jsem chtěl dlouho zpracovat, který si myslím, že je důležitý
A to, a když to nikdo neví, tak jsem z toho radost. Super. Takže to bych pustil. Super, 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 super. To máme našeho panáka. A teď tě čeká, promiň, trošku rozlitej rum, ale je special. A special je, to ti povím, až ho vypijem. Čem? Maximalizujte teda s dvou hodinou. No, abys to viděl, jak to máme v tomhletom. Tak někde dají trošku víc, trošku méně, takže já to vždycky přeluju do toho panáka. Tak a ten rum je s pepřovým ocasem. Což možná... Já jsem taky. Jak se koukáš na dnešní až jakoby glorifikaci drog? Protože dělají to nejenom repeři, ale víceméně v té mladé generaci je spíš trend jako prášky, drogy, že jo? A tak jako glorifikaci úplně necením, ale málo kdo je vyloženě glorifikuje, jenom prostě jsou součástí jakoby běžného života dnešních lidí, jako to o tom žádná. Takže to není úplně glorifikace, je to prostě rap má reflektovat realitu. Tak proto jako to tam je, no. Já si myslím, že jediná cesta, jak to celý vyřešit, je prostě legalizovat všechny drogy. Protože tím se zbavíš všech kartelů mexických, kteří tam zabíjejí prostě 10 000 lidí každý rok, jako. Zbavíš se všech prostě obstrukcí a možná to bude v tu chvíli trochu dražší, ale budeš mít jakoby záruku, že to je dobrý, a zmizí takový to kouzlo toho zakázaného ovoce. Podle mě, kdyby se legalizovaly všechny drogy, tak prostě mnohem méně lidí bude brát drogy. A myslíš, že jsou na to lidi ready? Takhle, jako v tomhletom mladém možná věku? Možná to bude mít trošku pár, jakoby, když se kácí pesle, tady řízky, jak se říká. Ale to možná to pár lidí jako odnese, ale bude to pro dobrou věc. Myslím si, že jo, že by to tak prostě mělo být. Myslím, že OSN vydala takové doporučení v tomhle smyslu zhruba 2-3 roky nazpátek, že by se měly legalizovat všechny drogy. A jako je to, víš co, my jsme třeba jedna ze 6 zemí na světě, kde je legální fetovat. Jenom 6 zemí na světě, nebo bylo před rokem ještě, kde tě nikdo nezavře za to, že fetuješ. Ne, jako za to, že to vyrábíš nebo prodáváš, jasný. Ale můžeš to užívat, tak. No, a to je jakoby úplně neuvěřitelný, že prostě to, si představ, že by ti prostě na Slovensku, ty já se k tomu chci dostat. Jsme hráli na koncertě na Slovensku a přišel za mnou týpek, bavili jsme se a on povídá, že jeho bratranec měl na pozemku u baráku 3 kytky. 2 malé děti, jo, doma. A sousedka, jí se nelíbil prostě, tak to bonzala na policii. A dostal 10 let, nebo 15 let, nevím, 10 minimálně, se 2 dětma. A to ještě z toho fakt dělal asi nějakou mastičku, ne? Pravděpodobně, jako to je... To je prostě neuvěřitelný, jako prostě... Ne, Slováci jsou v tomhle tom dál, já jsem se k tomu chtěl... Slováci chtějí zakázat právě růst, právě, a to je úplně nesmysl, že jako jak to? Protože když kopírujeme zahraniční trendy, tak podívej se, jaký je třeba postoj k trávě mají Spojené státy. Že? Colorado šlo to první cestou, kdy to zlegalizovali. Hrozně se báli, že jim naroste kriminalita a jediný, co jim narostlo, je hrubý domácí produkt. Že prostě lidi začali jezdit, kriminalita jim klesla, všichni jsou jako v pohodě. To samé bylo s těma ostatníma drogama. Přesně takovýhle scénář by se odehrával. Takže myslím, že ve chvíli... Bylo, na chvilku by to vyskočilo. A pak by to hned spadlo a už by to tak zůstalo. Protože si myslíš, že najednou by to nebylo zakázané ovoce, nebylo by to tabu, takže to vlastně ztrácí ten punc té lákavosti. Jo. Kdo z mladých lidí dneska kouří? Málo, no, to všichni vapujou, anebo... No, my jsme začali kouřit, tak prostě to bylo proto, že to bylo jakoby zakázané ovoce, přesně. Dneska jako může každý kouřit, kdo chce, ale mladý nekouří prostě. Ne, to máš pravdu. Máš pravdu, že... protože máš sám děti, jak bys si s nima teda tohleto téma rozebíral, kdyby přišli? Protože zkušenosti máš. A ty dal bych nějaký dobrý model a dal bych si to s nima. Nebo jako víš co, zakazovat není úplně ta cesta, že jo? Známe to sami. No jasně, já když, dokud mi někdo neřekne, že nemůžu, tak... Mně to nenapadne. Ve chvíli, kdyby to někdo zakáže. Já radši jim to přinesu sám jakoby, a budu v tom s nima, místo toho, abych jako s nima ztratil kontakt. Když jim to budu zakazovat, tak oni si to stejně budou dělat, co chtějí. A já o ně přijdu vlastně
Já si najednou ztratíš tu kontrolu, to máš pravdu. No. Ne kontrolu, spojení. Prostě mě, nebo to jako chci být se svýma dětma, furt jako chci je mít rád a aby mě, oni měli rádi mě. A nejde mi o nějakou kontrolu, to vůbec ne. Jakoby. Ale jako chci prostě jim být na blízku, jakoby, i když jim zrovna teďka na blízku třeba nejsem jako fyzicky, tak duševně bych chtěl pořád. No. Na té emoční vlně, abyste byli prostě stejně láděni. Dobře. Já bych proto měl dalšího panáka a ty jsi nedopil ještě tohle. Já už si dávám mesius. Jo. To... už se mi motá jazyk. Tak to je dobrá zpráva, protože už nás čekají jenom dva panáky, ale ještě mám pár otázek teda. Tak jo. Co byl tvůj nejdelší mejdan v životě? Děkuju. Život. To je hezký. A jak dlouho trval? Zatím 43 let. 43 a půl. Ale vinčovali mi, že umřu ve 42. Takže už přesluhuješ. Podle. Možná proto dělám teďka desky po půl roce, protože už ze mě spadlo to drama. Ale no... Jo, vidíš, promiň, já se omlouvám, neslušně vychovanej tady. Teď tě čeká rum a už budeme zvyšovat promile, jo? Tohle to je kompaněro rum, je tam trošku jako nádech čokolády, ať na zdraví. A lodyha taky. Hele, těžká otázka pro tebe, jako na zamyšlení. Jak zůstat relevantní? I ty říkáš, že už dorostuješ i v rapovém důchodu, protože my už jsme děti, ty jsi trošičku starší, já jsem 8-7 a ty mladý na nás už i na mě koukají. Já myslím, že dědek je od 62 let. To je pravda, ale na rapovej dědek je od kdy? Rapovej dědek neexistuje, to je možná Chuck D nebo KRS-One. A těm je taky sotva 60, jako. To je pravda. Myslím, že to je furt jako mladý. Jako... Jedno, zůstat relevantní je chodit mezi mladý lidi, chlastat s nima. A prostě být prostě furt jakoby vědět, co se děje kolem tebe. To je. Neuzavřít se ve vlastním světě, kde seš ty šéf, ale chodit prostě mezi ty lidi a být prostě pokorný. A nezavírat se byť asi před jinýma. Stejně, jako by si mě jenom něco vybralo, aby to skrze mě promlouvalo. Protože když se mě zeptáš, jak to dělám, to, co dělám, tak já ti nebudu moc odpovědět. Nebudu vědět, jak ti mám říct, jak to dělám. To znamená, že prostě já jsem jenom hlásná trouba a že si mě něco vybralo, aby to skrze mě promluvilo a já jsem jenom jakoby, vděčný za to, že to můžu být já. To je hezký. Tak to dopěráme si posledního. No jo. Krásná práce. Jak seš na tom s Britama a námořníkama? Nebo s britským námořnictvem, takhle. Teďka bych nechtěl být na lodi. Nebudeš na lodi, ale dáme si, protože si teď dopil, tak tohle je rum britského námořnictva. V studové síle. Tak zkus. Můžeš to šňupnout. No, můžeš. Budeš první a uděláme ti úplně novou síť slávy. Trochu se mi to povedlo teďka. Hezká práce. Tak, teď je sebe britský námořník. To bych nechtěl být britský námořník. Prosím tě. Hnusný, ale pití. Tohle je ostrý, veď? Hnusný. Sudový síle, no. Zatím nechutnalo moc nikomu. Proč by ses chtěl přestěhovat do Brna? Pane bože, proč zrovna do Brna? Víte, je takový hezký míst, třeba Děčín nebo Plzeň, proč Brno? Protože Brno je dobrý. Brně je to jako v Praze po revoluci. Kavárenská kultura, lidi se znají víc, jakoby je to prostě srdečnější. Tady jako v Praze je prostě moc lidí, takže to neznamená, že tady nejsou srdeční lidi. Jasně. To znamená, že ti trvá díl, než si najdeš tu svoji partu, kde konečně někdo začne brát srdečně. Protože nemůžeš prostě jít po ulici a otevírat se každému, koho potkáš, protože bys umřel, než dojdeš domů, jako. Takže prostě čím víc lidí, tím je složitější prostě najít tu jakoby svoji jakoby partu. A v Brně to tak složitý není. A navíc tam mám holku, kterou strašně miluju, a která je úplně úžasná. Která je sice mladší než já, o 19 let, ale je mnohem moudřejší než já.
která je prostě skvělá. Niky, miluju tě. Proto jsem jezdím každý druhý den z Prahy do Brna a pak zpátky, protože je potřeba, aby někdo držel český dráhy nad vodou. VIP, by ti možná mohli dát nějaký sponzor. Fakt jsem si do dneška nezařídil ani takovou tu slevovou kartu. Jako. Prostě jsem líný. Takže topíš tu plnou palbu za to. ještě za business třídu. Jako. Tak teď, kdybys mohl nakonec, tak mi řekni, co ti z toho chutnalo nejvíc. Já ti dám ještě jedno a můžeš ponést přípitek pro lidi, takovou tvojí message, co bys si chtěl vzkázat. Chtěl bych vzkázat, ať mi... Počkej, to si řekni ještě panáka a pak budeš tamhle lidem, jako si vzkazoval... Ať mi přinesou pomeranče do nemocnice, až mě odsaď tam odvezou, jo? A máš ještě nějakou... Dej mi artback. Artback, jo, tady ho máme. Počkej, tam nalejím ještě jednou. Kdyby tam náhodou nebyl, tak tam nejsem. A jsem tady. Tak. A ty ne? Ale já taky, to víš, že jo. Počkej, akorát to musím dolejt, protože teď si vyzmatkoval barmana a hrozně mě trestáš. Tady, tak. Akorát já už nemám artback, tak já si budu muset dát čokoládový kompaniéro, 54%. Tady máš artback, já si dám kompaniéro. Tak já ti naleju kompaniéro, takhle. Dobře. Tak. Tuk a tvoje poselství pro lidi. Koniec filma. Jedna a pojď funět. Ty, teď, pojď. Ono to cvakne. Ukáž, a jaký máme výsledek, přátelé? 2-0. Aspoň někdo je tady rovnej, kurva.